Hele, Fernando už podvádí Griseldu! Čus, já jsem Švedika, dneska už Švedika ze dalšího Minecraftu se Smaky. Čusík. A dneska máme další one block, trošičku po delší době, ale už jsme zase tady zpátky. Nicméně, dneska lidi, chcem vám poděkovat za tu vaší v fulzovkách reakci u toho minulého videjka, takových komentářů tam bylo, takových nápadů a Maky, hned na začátek, vybrali jsme jedno asi nejlepší jméno, co tam jako reálně bylo. Ano, pro naší slečnu. Ano, z naší slečnu villagerku. Lidi, to jméno se jmenuje Griselda. To je to nejdivnější jméno, co si tam mohli napsat, ale je to asi nejlepší, co tam vůbec bylo. Takže, Maky, máš někde name tag? Jo, tady je. Jo, jsem se teďko lek, že Makina řekne, že nemá. Máme dva. Fú, dobrý, a máme Envilku? Ne. Aha, takže to je první fail hned na začátek. Dobře, takže to budeme muset teda pořešit nějak, ale hlavně dneska lidi, co budeme dělat, budeme dneska rozšiřovat různý profese, co jsme vlastně, co bychom měli teda udělat právě u těch villagerů. A zároveň budeme i rozmnožovat různý zvířata, jako například pandy, jsme si řekli, že bychom konečně mohli rozmnožit, nebo nějaký ostatní, co tady prostě celkově máme, aby naše zoo se prostě rozkvetla. Takže pojďme si teda asi nejspíš vytvořit teda ten, nebo ty Maky, už máš ty irony? Jo, tam máš, nevím, jestli budu stačit, takže no, ti jdu ještě vypalovat. 29 jich tam máme jenom, no, takže... Ještě 20 jich tady mám. Potěž pánbůh teda, jako no, abych se přiznal toto, doufejme, že to dáme nějak dohromady. Budu Maky věřit, ale uvidíme. No, nevadí, nicméně, samozřejmě, pokud se dnešní videjko z OneBlocku bude líbit, hoďte určitě like a když tady budeme tu nějakých těch... Klasicky prostě 800 lajků, bude to skvělý a pojďme se o to nějak prostě pomaličku, ale jednoduše vrhnout, jinak Makina to tady zase rozšířila. Nevím, jestli to jsme asi neukazovali ne, minule. Neukazovali, jo. Ale začínám to zase tady rozšiřovat. Ok, ne, jedno sklo, nevadí. Počkej, ty jsi teda ten tu envilku neudělala? Ne, vždyť jsem ti říkala, že ti vypaluju to. Dobře, já jsem myslel, že to uděláš celé celý. Nevadí. Ok, tak já v tom případě vezmu teda irony, udělám teda asi tu envilku teda nějak sám, já radši to udělám přes tohleto. Protože nikdy nevíte, že bych to zase si podělal, že jo? Mám tady kočky za oknem. Dobře. Hele, já nevím, kolik tam je potřeba těch iron bloků. A jak to mám vědět já? Já nevím, třeba bys to mohla vědět, jsi víc skillená v tomhletom craftingu, ne? Hele, envilky jsem snad nikdy nemusela potřebovat. Dobře, takže já to jdu asi někde vyhledat, že jo, asi. Já už to vidím, lidi, 4 bloky, my máme 3 konkrétně teďko momentálně, takže ještě musím chviličku počkat, nebo ani moc ani nemusím, díky bohu za to. Jinak, Maky, jak potom získáme další irony? Jo, budeme doufat, že to bude v dalším další zóně. Fázi, no. A nebo si uděláme Iron Golem farmu. Máš tady 2, tak si ho můžeš pokylit, jo. No budeme asi muset, no potom. Já ani nevím, když a ho z zabiješ. Z toho dostaneš jenom trochu, z toho většinou dostaneš právě kitku. Já vím. A snad jenom, nevím, prostě trochu. Ale tak či tak si říkám, že když ho zabiješ, on se spavne novej, ne? No, jasný. No tak bychom to možná potom takhle mohli nějak udělat, no ještě uvidíme, nějak to budeme muset pořešit. Jinak mi tak napadlo, jestli tu envilku náhodou nemám dát tady těm villagerům, protože aby náhodou neměli novou profesi. Jako můžeš. Tak ne, no tak envilka teda se nepočítá jako profese, to, ježišmane Maky, ono je bouřka zase. Já nechápu, že tady mé furt neustále jenom prší. Jo, vím, že jste mi psali, že taky to jako občas nechápete s tím, že když najednou začne pršet v nějakým biomu, který jste se ubytovali, tak je to nejhorší, co může být. No. Maky, to nějak nevadí, to je divný. No. Divný. Prostě no, prší. Prostě prší. Ok, tak dáme name tag a napíšeme tam to krásné jméno. Aha. Griselda, to je zajímavé. Griselda. Dobrý, takže máme Griseldu. A kdo bude ta významná? Vyvolená. No vyvolená. Vyvolená. Jenek, kdo bude vyvolená? Maky, vyvol. Vyvol, jo. Ano. Skválně, koho? Já nevím, klidně tady nebo, někoho vemti. Počkej, nebo chceš, aby měl nějakou přímo profesi, to bychom možná mohli nějak udělat, ne? No a jakou profesi? Já nevím, co si představíš? Že by se k ženský hodilo, řekni mi. Bohužel, jako třeba zahraničit, ale tady už je Fernando. Fernando, nebo jak můžeme udělat ještě jeden ten kompost a můžeme mít, že Fernanda a Griseldu, farmáře. Můžem. A musí vlastně tam, počkej, tak ten kompost. Potřebuju jenom plenky, takže to máme tady, ok. Uděláme na druhý kompost a budeme mít, počkej, proč jsem zase viděl srdíčka? Hele, Fernando už podvádí Griseldu. Já jsem totiž udělala další postele. Ježišmarja, počkej zase Henrym. Ježišmarja. Si... Proč zase? Musíme fakt tu holku udělat, protože jinak to fakt jako budou lidi, to jsou orgie. To je hrozný.
hej, proč to nefunguje? Já tady mám normálně plánek, jak by to mělo fungovat. A prostě ten kompost se mi neudělá. No, víš. Záhada číslo jedna dneska. No tak teďko mám tady zase nějaký úplně totálně jiný návod. A tam je, že máme mít jenom plenky, teda ty plenky. Půl bloky. Z půl bloků se to dělá. Je prostě záhada. Maki, takže hele, kam to dáme? Dáme to na druhou stranu takhle? No, sem. Tak. Okej, tak pozor. Hop. Tak a kdo bude ta vyvolená? Kdo chce být Griselda? Nikdo jako zatím ne? A možná. Že by? Ano. Nemenuje se nějak, ne, dobrý, nemenuje se, tak já očekám, já musím pro ten name tag, já jsem ho trošičku Ježiš, zahodil. Maria. Ok, ale mám Griseldu a name tag druhej dáme do háje. Takže Griseldo. Tady je Griselda. Tak, teď je to Griselda. Griselda. Takže máme Griseldu a Fernanda. A Fernanda, který to dělá s Henrym, no. Dobře, tak máme to vyřešený. Nechcem tam něco rovnou zasadit. Jo, já jim tam dám mrkev. Dobře, já jsem trošičku teda Fernanda už vyskylil, už je teda na level 2, aha, už je to apprentice, aby jsme pomalu ale jistě mohli dostat sugarcane, protože jste nám psali, že uděláme i sugarcane farmu, což my jsme zjistili, že žádný sugarcane nemáme, takže to je dost na prd. Ale mě to napadlo, a kde je Griselda? Co ona nabízí? To je Griselda? Ne, to je Fernando. Tak kde je Griselda? Víš, kde je? Nevím, kam šla Griselda. Tady je Griselda. Tady je Griselda? Tak má klobouk, tady je Griselda. Griseldos, pojď sem. Ok, tam mi nabízí potato a za emerald mi nabízí chleba. No, to je takový, no, mech. Takže možná začneme pěstovat i brambory nějak ve velkém množství, protože tady spíš pěstujeme mrkev, ta je většinou jako chtěná u toho Fernanda zase. Dobrý, tak máme teda první věc za sebou, máme teda umístění krásné Griseldy a já bych to teda viděl teďko na to, že buď si dáme den, anebo, no, pojďme se vyspat, Maki. Jdeme se vyspat, já jenom zasadím teda ty brambory tady. Rovnou, když máš tu motičku, tak můžeš udělat tohleto. Děkuji. Dobrý, paráda. Takže jdeme se vyspat a půjdeme se vrhnout asi na ty bandy. Jo. Zároveň, když lidi mluvíme ještě teda o tom, že jsme tady teda s nima tradeovali, tak se vám musím přiznat, že jsem teda s Fernandem, už zase tady máme pršení, s Fernandem jsem vytradoval docela dobrý trade, a to konkrétně jeden emerald za 4 pumpkin páje. Což mi přijde, že je úplně totálně nádherný loot, jako takhle od něj, takže děkujeme, Fernando. Jinak půjdeš po nich, budeš je rozmnožovat? Jo, jenom počkej, ona si to dožere a pak ji začnu rozmnožovat. Dobře. Já jsem tady potřebovala jako prostor, víš. Chápu. Putě. A hlavně jsi potřebovala i bambus, ne? Cože? Hlavně jsi potřebovala jo, i bambus. Jo, to jsem měla. Dobře, tak cože, tak? Budu mít malý panďátko! Ukaž! Já bych chtěla nějakou special, oni tyhle ty dvě jsou stejný, jakože normální. No a ta třetí, ta druhá taky, teda jasně, třetí. No. A tak má ta hnědá, tak to je stejný největší, jakože to je ale jako... já jsem chtěla třeba hrací, nebo ta co pšiká. Jo, ta pšíkací je nebo dobrá, tu no. Naštvanou. Naštvaná panda. Hele, třeba to budeme potom moc taky nějak ještě tady rozšířit s těma pandama, bude mít prostě jo, asi jediný, co lokaci. Asi bych chtěla rozšiřovat, tak jsou ty pandy a možná ty ledí medvědi. Já jsou trošku takový utísněný. A jsou to stejně tak, či tak jako samo o sobě ty nej... Ona přikla! Fakt, tahle? Nevím, která z nich přikla, ale nemá že... nudly u seba. Já mám tím, že ten malej. Ta, co je vedle mě? Kvůli tomu možná, že prší. Ne, ta má pusu dolů. Tahle má taky pusu dolů a ta mrňavá, pacem. Teď teďko skákala. Ta má taky pusu dolů. No, taky to zvláštní. Musela by mít tu nudli. Možná musí Maki hodně pršet. Ne. Nebo můžeme se potom, když tak podívat na to, jak se teda ta panda tvoří, třeba jestli se to dá to nějak... To je random. No, dobře, no, já jsem třeba myslel, jestli se to dá nějak ne, jako zařídit, že jo? Nemyslím. Škoda. Hele, kdo? Ta malá. Mně přišel buď malá nebo máma. Ne, ta malá. Bože, malá si spíš mi přišlo, že jim skočila. Ne, ta malá přikla. No dobře, tak možná teda budeme dobře, díky. Možná ale nemá nudli u nosu. Zatím, no tak malá podle mě nemá, ne? Jo, má. Fakt. Jo. Tak to je škoda, no. A třeba se to ještě u ní vytvoří, ta nudle. Jo. Ale ty jediný bych teda chtěla asi rozšiřovat. Asi jo, asi to taky tak vidím. Že ostatní ne, jinak tvoje zahrádka tady stále nezačala růst. Jo, tamhle to myslíš, že jsi říkal, jakou zahrádku máš. Jo, tady vzadu, zatím ti to nezačalo růst, takže smůla. Zatím ne, no, počkej, můžu tady sebe ten med, vlastně potom musím dát, že jo, tu, no, proč zase to zavíráš? Ten smoker? No, ten campfire, potom musíme hodit, já jsem se právě nemohl vyjádřit. nevadí, ale... Mohla bych, prosím, už vykopat ten blok. Jakej? Se srdíčkama. Můžeš. Mohu. Uvidíme, jakou budeme mít novou lokaci, na to jsme úplně totálně jako zapomněli, nebo aspoň spíš já, dobře. Takže nová lokace bude skvělý, ale ještě teda, co jsme teda chtěli nějak plus minus dneska udělat,
a to konkrétně to, že bychom teda trošičku udělali nějaký ty nový profese. Máme teda novýho toho, máme krásnou Griseldu, ale ještě bychom mohli udělat nějaký další. Já jsem se koukal, že bychom teda prej mohli už vytvořit barel, což barel je prej totálně jednoduchý vytvořit. Já jsem ho teda nikdy v životě nedělal, takže se na to omluvám, pokud ho udělám blbě. Ale prej je barel jednoduchý vytvořit tak, že dáte takhle a takhle. Jo, mám barel, hele, to bylo úplně jednoduchý. Ten prej tam dáme a vytvoří se nějaká nová profese. Kam ho maky šoupnem? Nevím, někam ho šoupni. No, tak... Někam na stranu, třeba dozadu, jak tam je to místo. Dobře, dal jsem tady barel a už k tomu jeden jde. A je z něho, je to jen, dobře, hele. Takže co to je? Abych se... Jo, já vím to, to je rybář. Jo, tak bohužel jízdírko mu tady asi jako neuděláme, no. A tak mohli bychom malinkatý, aby rybařil, nechceš? No jako, můžem to zkusit. Potom nějak vyzkoušíme, to by třeba mohl být nějaký další projekt potom pro Iena. Aha. Koukal jsem teďko, on nabízí za 3 emeraldy, má jeden kyblík s vodou a s rybou, tak to je celkem fajn. Okay. Takže když tak můžeme potom nějak vyřešit. Ještě 10 sekund koukám. Jo. Takže minutku počkáme a uvidíme, co to bude. Desolate Land. Dobře, vypadá to jako kdyby to měla být nějaká poušť. Nej to ono? Nevím. Zatím to jsou teda jen jako takovýhle jako divný bloky. Jako... Takový ty klasický. No, právě. Ale máš tam mosy. A nebo to třeba jako... Oh, to je mushroom! A majom. Jo? Ale my už mushroom krávy máme. Počkej, nemáme silk touch nějakej? Mám fortune trojku. No tak to z toho vlastně nevykopeš. My bychom spíš potřebovali právě ten silk touch. No, tak musíme udělat prostě někdy ten, že jo? Já vím co, my s tím pánem potřebujeme enchantera. No. No vidíš. Takže si budeme muset udělat enchanting table. Ten můžeš dělat, máme, diamanty máme. Jo a já jenom přemýšlím, jak udělat přímo, že enchantera, aby on měl právě ty knížky tam. A obsidian potřebujeme. Dohaj. Ten máme, 13. Počkej, nejtu librarian, ten má knížky vlastně. No. No počkej, tak to jsme teda mohli nějak udělat. Můžeme teda udělat nějakou tu knihovnu. Máš tady ty knížky, si říkala. Tady máme knížky, 7 knížek, tak já udělám teda knihovnu. A uděláme si teda týpka, který bude nabízet teda knížky, to by mohlo být takový jednoduchý celkem. Aha. Teď dám knížky zpátky. Mám teda knihovnu a teďko už mi jenom stačí tam dát půl bloky a mělo by to být, jo, mám tohle, lectern, takže pojďme tomu tam dát. Mohli bychom to dát taky někam, nebo takhle někam na roh jenom. No, třeba. Dobře, dal jsem to tady na roh, půjde k tomu někdo. Hele, vyšel, jo, už tady je a nemá teda žádný jméno a librarian novice. OK, on ten má teda první věc a to konkrétně to, že za celý stack emerald nám nabízí Frost Walker 2. To trošku reálně nechápu ani, co to sakra je za enchant, ale... Jo, tak to taky nevím. Myslím si, že to je enchant, že můžete lépe chodit po ledu třeba. Nebudeš spíš mrazit to? Vodu! No. Jo, že když chodíš po vodě, tak ji zmrazíš. To bude ono. Jenže teda jako nevím, jak to sakra uděláme, no, protože nemáme sugarcane, protože on tam má teda druhý trade a to je konkrétně to, že když dáš 24 papíru, tak ti dá teda emerald, no. To mě je strašný jako tohleto, to je šílený. Docela jako okrádačka teda jako no. I když mohli bychom udělat jednu věc, pojďme vyzkoušet to, že třeba jak to ochcat, že to zničíme, tím pádem... Jo, dostane jiný enchanty. No, hele. Teda jiný... Tak, co máš tentokrát? Ne. Trade. Aha. Za 24 papíru emerald, anebo za 11 emeraldů dostaneš Fire Aspect 1. Jo. To je furt lepší, ale my chceme něco jiného. Tak ještě to zkoušej. Potřebujeme Silk Touch, kámo. Dokud nemáš Silk Touch, tentokrát jde do Henry. Oh, za 9 emeraldů dostaneš bookshelf. To je fakt super. Tak to teda ne. To je fakt úžasný teda, no. Co tam bude dál? Kdo si to dneska chopí? Nehlašte se všichni, dobrý, jo. OK. Flame. Co je sakra flame? Nevím. Taky nevím, tak to radši nedáme. Nikdy nevíš. OK, znova Henry. Ten má za 9 emeraldů bookshelf. Oh, ale Maki, za 28 emeraldů ti nabízí Fortune 3. Fortune 3 už máme. Takže to nechceš? Ne, to nechci. Takže tak zase nic. Potřebujeme ten silk touch. Iron Golem, běž k ním. Běž k ním. No. Dejte mi někdo silk touch. Tak, už tam máme 2. Super. Knockback 2 za 13. Tak nic zase, no. Možná, že tam bude někdy i Bane of Arthropods. To je to nejhorší, co může být. Dobře, co máme ty? Za tu samou kravinu, tak to nic. No má lidi, mi to tady budeme takhle asi má tady zkoušet, furt neustále vyměňovat. Fire Protection 2. Jako lákavý, ale ne. Myslím si, že asi nikdo z nich nechce dávat silk touch.
Thorns 3. To je docela dobrý enchant, ale. To je dobrý. A když tak si uděláme ještě jiný bookshelf, protože tady máš za 9 emeraldů, dostaneš jeden bookshelf. Tak si uděláme jeden lectern ještě jiný. Jo, jako proč ne, můžeš jich tam mít samozřejmě víc. No, zatím to takhle asi necháme, tady teda koukám na pandíčky, zatím teda jako nic extra jako tady nedělají, takže jsem trošičku čekal, jestli náhodou už třeba nevyrostla malá panda, ale zatím nic. Jinak teda příště lidi bychom měli dělat ten psí hotel, teda co jste tam nám psali, teda, takže doufám, že se na to těšíte, i když teda to nebude nějaký extra velký hotel, prostě to bude normálně baráček pro psy, jenom taková bouda to bude, viď, Maki? Bouda, kadibutka. Ježišmarja, to ne snad. No ale jsem celkem zvědavej, co dál, jako když tak uděláme. Samozřejmě budeme pokračovat samozřejmě i v tom bloku, který budeme minovat, ale nějak musíme dostat teda to mycelium. No. Tak uděláme, sakra. Nevím, a parchetí mi zatím nechtějí chodit do toho nového baráku. Ten mrňavý se furt spek tím, kde už je prostě plno. Prostě jde za mamkou, no. A nebo prostě jich bude víc stále. Co myslíš? Jo, třeba jo. Doufejme v to, že třeba se to nějak jako někdy stane. No, nicméně, já to možná vidím na to, že to asi dneska ukončíme. Z toho důvodu, že jsme teda udělali nějaký asi pokroky, že máme tady teda nový villagery, máme nový profese. Já se ještě potom mrknu nějaký další profese, protože těch profesí je opravdu hodně a chtěli bychom samozřejmě jich mít jako co nejvíc. No a samozřejmě chtěli bychom mít ten silk touch, takže no, držte nám palce, co si budem. Takže asi tak, už se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování a zatím se mějte. Čus! Čus!